Takže čau tady lidi, vítáme se nového videa, v ještě videu. Tady máme to chipsy, to máme sestry, to je Nethertel, mám ještě jednu. Jsou to Lay's, nějaký Nature. Počkejte lidi, tady vám ukážeme. No, pojď. Naše kočka, dívejte, ona vám chce něco říct. Daj mi. Lidi, dejte odběr. Přišli jste? Naše kočka prostě umí mluvit. No, to je naše kočka Mia. Kočička, no, koťatko. No Použil na mě. Dobrý, to necháme takhle. Měsíc až 4 dny. A je to Lay's, nějak Nature a jsou to, no, jdeme na to prostě. Takže to tam vypadá a jdeme to chutnat. Dej mi já. Tady. Tak lidi, a jdeme na to, takže. Počkej. Na zdraví. Oh. Já se to umila. Já nevadím. Na zdraví. My jsme teďko vytírali, takže. Aha. Pořád vytíráme. Tam my jak se taky. My nebudeme dávat. Ty musíš papat konzervy. Viděl jsi to? Ano, jdeme. Takže lidi, jak to chutná? Takový úplně trošičku solený. Aha, tady to solí. Pojď jo. No tak, teď jdeme. Takže kolik tomu dáváš bodu 10? Jo! Já to zhodím. No. Kolik dáváš tomu bodu 10? 10. No tak, což budeš tak běž. 10 z 10? Já takový 8,5. Protože 8,5. Tak. A zkuste si to sami, doporučujeme. Co ti tomu nechutná? Nic, protože je to dobrý. Takže teď budou vycházet pravidelně videa, takže nezapomeňte dát like, odběr a zatím čus.